Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Síla postoje a přesvědčení. Jaký má vliv náš postoj na to, co děláme? Postoj nás může na naší cestě buď podporovat, nebo stahovat dolů. Je důležité si vybrat takový, který nám bude sloužit. Jak změnit svůj postoj tak, aby nás posunul k lepšímu, se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.